Plzeňská Škodovka si na vlastním ledě poradila s pražskou Spartou 4-0. Hlavním základním stavebním kamenem byl Dominik Pavlát, který za svá záda nepustil ani jednu branku. Dominiku, obrovská gratulace k pátému čistému kontu v extralize. Jak těžké ho bylo udržet? Děkuju moc. Tak těžké je asi... Asi každý zápas je prostě těžký, když se udrží nula, to hlavně na psychiku, pak ke konci toho zápasu už to fakt asi chcete udržet a asi tím, nad tím i víc přemýšlíte. Já jsem se to snažil vytěsnit, možná nám pomohlo, že jsme měli pak přesilovky ke konci zápasu, tak jsem doufal, že kluci to nějak tam udržej a moc na nás neujedou. No. Když porovnáme minulé utkání, předchozí utkání v Pardubicích a dnešní utkání se Spartou noc a den, jak jste zvládli takhle rychle zmobilizovat síly? Tak my jsme si řekli, že prostě hned po zápase v Pardubicích, že to už nevrátíme prostě a zítra je další den a plně trénujeme a prostě pak naštěstí se nám to štěstí dneska otočilo. Po utkání v Pardubicích hlavní trenér Petr Kořínek žehral na to, že obránci nebo obraná činnost před brankou nebyla ideální. Bylo to dneska lepší? Pochválíš kluky před sebou? Určitě, kluci hráli výborně, chtěl bych jim za to poděkovat. Vlastně Sparta má fakt silný obránce, útočníky. Obránce mají taky silný, ale útočníky před brankovým prostorem a dneska kluci to tam výborně čistili, takže já jsem si ten puk tam už jenom, že jsem si ten puk musel najít a to se mi naštěstí dneska dařilo. My musíme pochválit samozřejmě i tvůj výkon, byl jsi vynikající dneska. Který je tam zákrok třeba, že jsi si říkal a teď už to vychytám? To byl ten, kdy já už to vychytám, tu nulu. Tak asi ve třetí třetině možná byl takový nahazený puk od mantinelu a Láďa Sobotka to tam dostal snad do břicha a mě to letělo asi do víka, tak jsem reakčně prostě zvednul rameno a naštěstí mě to trefilo, takže tam jsem si asi řekl, jo, tak teď on... Když nebudem vyvádět a pak jsme naštěstí měli i ty přesilovky, tak to k tomu tak nějak vyústilo. Když si pozoroval kluky před sebou, ti drželi na úzdě emoce výborně. Připravovali jste se na to, že to utkání se Spartou bude speciální, že pravděpodobně ty emoce budou hodně lítat? Tak se Spartou to je vždycky takový speciální utkání. Vlastně dneska přišlo i dost lidí, byla to super atmosféra. A mně se líbilo dneska, jak jsme hráli, drželi jsme emoce na úzdě a vlastně pak z toho plynuli i nějaký fauly soupeře a my jsme jim to neopláceli a měli jsme z toho přesilovky. Závěrem, co vzkážeme na plzeňské modrobílé tribuny? Byli skvělí, ať nás podporujou dál, víme, že prostě v tabulce nejsme tam, kde bychom chtěli být, ale já věřím, že se to zlepší a když budeme makat takhle a budeme předvádět takový výkony a bojovat za Plzeň, tak věřím tomu, že to půjde jenom nahoru. Dominiku, díky a ještě jednou obrovská gratulace. Děkuji moc.